Od minulého týdne se mohou v pražské zoo těšit z nového přírůstku. Narodilo se tam totiž mládě makaka vepřího. Jeho matkou je samice Hope, která už v zoo úspěšně odchovala 3 mláďata. Tohle to je její 4. mládě narozené v naší zoologické zahradě. Mládě je v pořádku, hned vlastně odpoledne v to úterý jsme ho viděli, nebo jsem ho viděla, jak odmlá od matky pije. A myslím si, že zatím prospívá a samice Hope se o něj vzorně stará. Chovatelé se v tuto chvíli starají o 11 makaků. Všechna mláďata dosud zůstávají v pražské skupině. Tato zvířata jsou k vidění pouze v pražské zoo. K dispozici mají pavilon Indoneská džungle. Samozřejmě ta matka s tím mládětem, tak když chce mít klid, tak se zaleze do těch vnitřních boxů a my se snažíme jí dopřát ten komfort, aby si mohla vybrat, kde může být. Ale kdyby si tady chvíli byli a pozorovali zvířata a dali si ten čas na to, tak jí můžete zahlédnout. A když nezahlédnete naše novorozené mládě, tak určitě návštěva v indonéské džungli stojí za to, protože těch makaků tady máme hodně a vždycky tady nějakého můžete vidět, nebo můžete vidět naše loňské či předloňské mláďata. Makak vepří se ve volné přírodě vyskytuje v jihovýchodní Asii a spadá do kategorie zranitelných druhů. Jeho populace klesá především kvůli rozšiřování palmových plantáží, kdy tato zvířata ztrácejí své přirozené prostředí. Jan Varga, Televize Praha.